Po dalším turnaji druhé ligy žen máme u mikrofonu Petru Prouzovou, hlavní trenérku Ačka žen a dnes i hráčku. Petro, jak bys zhodnotila ten dnešní turnaj? Dneska mi to přišlo, že spousta lidí si zvykla spoléhat na Lindu, že vždycky vysvobodí z nesnází a dneska tady nebyla, strašně dlouho trvalo, nežli to vůbec někdo byl ochotný vzít na sebe. Byli tam 3 dotyky navíc, většinou jako nestříleli jsme z osy a strašně jsme si to tím komplikovali. Oni sice ty výsledky nakonec vypadají na pohled, že to bylo relativně snadné, ale úplně to tak v reálu nebylo. Byla tam jako spousta zmatků, taková křeč. Myslím si, že jako obecně jako dvojzápas to bylo asi nejslabší představení v této sezóně. Vlastně oba dva ty zápasy jste lámali až nějak v průběhu, myslím kolem té poloviny zápasu. Kde byla ta nejslabší jakoby nějaký prvek té vaší hry? V tom prvním zápase to byl určitě pohyb, vůbec jsme si dokázali vytvořit hloubku na tom hřišti, takže jsme vlastně rozehrávali od obránce do křídla a tam to končilo často na mantinelech a zosi, jak říkám, tam byla strašná nepřipravenost, většinou 2 dotyky navíc a soupeř to stihl zablokovat. V druhém zápase zase víme, že Hluk má dobrou golmanku, dlouho je držela, takže jsme taky tam trošičku hledali cestu, pak když jsme byli schopné to na 2-3 rychlé přihrávky dát a dát z první, zakončit hnedka ze středu, tak jsme si trošičku uvolnili ruce. Trošku vás sužovali zranění, v průběhu prvního zápasu musela odstoupit Tereza Ondrová, v tom druhé zase Michala Schindlerová. Jak to s ní vypadá? Míša, to bylo nějak naseknuté koleno, takže to nejsou žádné vazy nebo něco, co by asi donutilo absentovat delší dobu. Terka, to ještě uvidíme, tam to bylo koleno asi při nějakém zákroku, takže tam spíš budeme čekat, jak se to vyvine. Melisa Balášková nastoupila teda v průběhu toho prvního zápasu, jak vnímala její výkon, když musela naskočit vlastně jako náhradník? Je to vždycky nepříjemné, ale myslím si, že Mel se ukázala jako velká posíla, takže jsme z toho ani obavy neměli, i když to bylo ještě ve fázi, kdy třeba se s tím utkáním dalo něco dělat. Nicméně hnedka si sáhla na míček a myslím si, že se s tím ona sama srovnala velmi dobře. Díky moc, ať se daří. Děkuju.